Dobrý den, milí posluchači. Byl jsem mladý a blbý, ale přesto odvážný. Tak by se dali nazvat moje pokusy o zvelebení našeho domácího hnízdečka lásky v časech dávno minulých. Všechny by se dali shrnout do publikace nazvané Jak nepostupovat, když. Zatím je však zná jen blízký okruh mé rodiny, kteří si je se mnou protrpěli. Avšak povětšinou taktně mlčí. Jen občas, to když ohlásím nějaký nový zvelebovací záměr, se žena zasněně zahledí po vzoru Libuše do neurčitého daleka a tichým hlasem pronese. Jen aby to nedopadlo jako tenkrát, když jsi, a pak přidá mlhavou vzpomínku na některou z mých tehdejších akcí. Vím, že bych se měl spíš stydět a neodhalovat zde své skutečné já. Ale milostivý čas, který od té doby odběhl notný kus vpřed, laskavě obrousil hrany mých selhání. A tak z nich zůstaly jen vzpomínky, doprovázené pousmáním nad naivitou mladého muže, který se mylně domníval, že před ním leží celý svět a třese se před silou jeho paží a bystrostí rozumu, pomocí kterých se ho chystá dobít. Tak tedy, jak jsem omítal obývák. Tenhle příběh se stal někdy v roce 1988 a já byl čerstvě po vojně vržen do víru života v cizím městě, prakticky bez přátel, na které se můžete obrátit, když se něco nedaří, jak by mělo. Bydleli jsme tehdy v našem prvním bytě, který nám byl přidělen od šachty. Zpočátku jsme byli se ženou spokojeni, že vůbec nějaký byt máme. Půl roku jsem totiž jezdil každý den na bytový odbor našeho podniku, kde jsem žádal o přidělení bytu. Až jednou, když už jsem ani nedoufal, se ta dáma buď přeřekla, nebo byla zrovna v bezvědomí, anebo už byla ze mě víc zoufalá než já z ní. Zapůjčila mi klíče od panelákového bytu, abychom se s manželkou podívali a rozhodli se, zda by se nám líbil. Byl to byt 3+1 o výměře na tu dobu luxusních 84 metrů čtverečních, no kterému potenciálnímu bezdomovci bloudícímu se ženou a 2 malými dětmi po podnájmech by se nelíbil. Zapůjčené klíče už jsem nevrátil a bleskurychle jsme se nastěhovali. Samozřejmě na černo. Dnes by se řeklo, že jsme provedli squatting. Paní, která si asi po měsíci s námi dala schůzku za účelem předání bytu, se velice divila, že předchozí nájemníci ještě nevystěhovali nábytek, byť k tomu byli řádně vyzváni. Když jsem jí sdělil, že nábytek je náš, úplně se zavzdušnila a přestala s námi komunikovat. Po chvíli prohlásila, že to takhle nejde a že se musíme zase vystěhovat a až potom bude ochotná nám byt předat. Spravila to tuším nějaká káva a bomboniéra společně s úpěnlivým prošením a slibem, že byt přebereme tak, jak leží a běží, i se všemi závadami, jako bez závad. I stalo se. A od této chvíle jsme bydlili. Jistě mi budete věřit, že po tom nerváku jsme byli šťastní, že máme konečně svoji střechu nad hlavou. Leč nic netrvá věčně a s jídlem roste chuť. Po nějaké době byly mé hrdinské zásluhy na obsazení bytu zapomenuty a žena začala požadovat další důkaz oddané lásky k rodině, vyjádřený nejlépe nějakým zvelebovacím počinem. Tím mělo být omítnutí obýváku. Byt byl totiž, jako snad tehdy všechny panelákové byty, vybaven papírovými tapetami nevalných barev i jakosti. Souhlasil jsem, neb své ženě dodnes neumím říci ne, i když už teď dobře vím, že se často řítím do katastrofy. Ať jsem o omítání zhola nic nevěděl, vyrazil jsem do boje s osudem, jsem vybaven pouze pevnou vůlí a několika až infantilními radami kolegů z práce. Pracoval jsem tehdy jako horník razič na dole Jan Šverma závod 2.
Už jen z toho si lze odvodit, jak odborné a kvalitní rady to byly. Jak jsem záhy zjistil, problém bude taky materiál. Různé supermarkety a hobbymarkety, kde najdete prakticky vše, co si při práci vymyslíte, ještě nebyly na světě. Alespoň co se Československé socialistické republiky týká. Před panelákem jste si taky jen těžko mohli zřídit soukromou plochu, na které složíte písek, vápno a cement a potom poběžíte s kýbly plnými namíchané směsi do 4. patra, neboť výtah je takřka pořád v poruše. Různé hotové omítkové směsi, jak je známe dnes, také nebyly k mání a pokud existovaly, tak asi jen pro úzký okruh vyvolených. Neboť na moje otázky jsem v obchodech se stavebninami dostával jen jednu jednotvárnou odpověď. Nemáme. Vidina krásně bílých zdí a spokojeného úsměvu mé ženy mne však stále hnala vpřed. Vrhnul jsem se tedy do odstraňování starých tapet, pln důvěry ve své schopnosti. Myslel jsem si, že než zúčtuju s tapetami, vymyslím další postup. Asi 60% tapet se mi podařilo odstranit takřka hned, neboť dělníci, kteří tapetovali, se s roztíráním lepidla zrovna nezdržovali. Naštěstí. Zbývajících 40% bylo nalepeno velice důkladně. To lepidlo byl ďábelský vynález. Tvrdošíně odolávalo mé škrabce a i po několikanásobném namáčení se mi i se zbytky tapet vysmívalo z holých panelákových zdí. Trvalo celý týden, než jsem zvítězil. Avšak bylo to vítězství Pyrrhovo. Spásná myšlenka, jak pokračovat dál, nepřišla. V obchodech neustále pusto a představa, jak vláčím po schodech do 4. patra kýble s pískem a vápnem a bůh ví čím ještě dalším, ve mne vyvolávaly utkvělé představy sebevraždy. Nevím už, kdo mi to tehdy poradil, ale asi to mělo být pro mne znamení, že to nebude přítel. Nicméně nepolíben věděním o stavebních technologiích jsem se rozhodl dát na tuhle radu a udělat omítku sádrovou. Je zajímavé, že takřka 80% mužů, mezi něž také patřím, si je jisto svou technickou dovedností a pracovní intuicí. Myslí si, že shánění informací o technologických postupech je čas zbytečně promarněný a ztracený a to, na co nestačí vědomostmi či manuálním umem, doženou tvrdošínou, buldočí vytrvalostí a urputností. Tak tedy i já jsem měl zcela jasnou představu, jak onu sádrovou hmotu připravit a potom nanést na stěny. Nakoupil jsem tedy značné množství sádry, vzal kbelík, rozmíchal jsem v něm sádru s vodou, nařídkou kaši a tu jsem se jal malířskou štětkou nanášet na stěny. Výsledek byl přímo omračující. Nejen, že řídká sádra nezakryla díry v panelech, jak jsem doufal, ještě k tomu různě stékala a kapala a vrstvila se a vytvářela na stěnách až avantgardní struktury a vzory. Nedá se ovšem říci, že by to připomínalo omítku a už vůbec ne, že by to bylo pěkné. Navíc, kdo se sádrou alespoň jednou pracoval, jistě ví o ďábelsky rychlém tuhnutí této hmoty. Nevzdával jsem se však a hrdině bojoval dál s nepřízní osudu, byť si vědom hesla zpátkyní krok, neboť kdo jednou ustoupí, couvati bude již neustále. Snažil jsem se uvést obývací pokoj do alespoň částečně obytného stavu. Dřel jsem tak vždy před prací či po práci, to podle toho, jestli jsem měl zrovna ranní, odpolední nebo noční. Celé 2 týdny. Znovu a znovu jsem sváděl ten marný boj s neustále stékajícím, tuhnoucím a opětovně se odlupujícím materiálem. Zpočátku to bylo z hrdosti a pocitu, že takovou prkotinu přece musím zvládnout sám, vlastními silami. Později už to byla holá nutnost, neboť kdyby toto mé dílo spatřil nějaký profesionál v oboru, buď by se na místě zbláznil sám,
a to jsem nechtěl mít na svědomí, nebo by ve svěrací kazajce nechal odvést do blázince mě. Byl jsem už totiž takřka šílený a neustále jsem drmolil slova omítka, sádra, nejde to a tak dále. A nebo by mě, což je asi nejpravděpodobnější, zabil hned na místě, jak by tu nádheru spatřil. Naštěstí mě zachránil bodrý spolubydlící z přízemí, kterému bylo divné, proč chodím po světě s bílými skvrnami a nešťastem. Zapůjčil mi stříkací zařízení s velikou tlakovou nádobou a popřál hodně štěstí. Za víkend a po 4. nástřiku bylo dobojováno. Ne, nezhroutil jsem se v beznaději a vyčerpání. To je naše stěny již připomínali omítnutou zeď. A mne po vyčerpávajícím maratonu čekal další s úklidem mnou zaneřáděné podlahy a oken. Zajímavé je, že vzpomínky na to, jak na vzniklou situaci reagovala moje žena, zmizely někde v laskavém nenávratnu. Snad je to tím, že čas a selektivní paměť rádi odsunou vše nepříjemné někam do černé díry zapomnění, za horizont událostí, odkud již není návratu. Ale mlhavě si vzpomínám, že když jsem jí takto v celé nahotě odhalil, cože si to vzala za vola, nechválila mě. S tím jsem si docela jistý. Každopádně jsem si, ač bezvěrec, svatosvatě slíbil, že už se nikdy nepustím do takovýchto neprověřených akcí. Jak bláhová a marná jsou některá předsevzetí. To jsem poznal za nedlouho, neplidská paměť je krátká a náš nově nabitý 3+1 měl ještě dostatek místností k zvelebení. Ale to už je jiný příběh a o tom zas někdy příště. Tak zatím ahoj a nezatracujte neználka, má alespoň dobré srdce. Mějte se všichni krásně. Váš Broněk.